Ahoj děti, jsme na straně nadepsané R3 a pustíme se do druhého cvičení. Společně přečteme zadání pěkně na hlas. Říkej a napiš říkat, budete, co je zde na obrázcích a budete to zapisovat na linky. Nejdříve se podíváme na kolegu, jak si s tím poradí on. Prosím, důkladně pozorujte a poslouchejte. Korále ko rá le ko k o rá R. A. L. L. E. Korále. Koruna. Ko. Ru. Na. Ko. K. o ru r u na n a corona racchetta ra ke ta ra r Ta, t. a, ra que tá, se que ra, se, que, -ra, se, s, é ra, r, a, sekera. Tak výborně, kolega nám to předvedl a nyní je řada na vás. Tak prosím, přerušte video, napište slova a potom se vraťte, ještě to porovnáme. Výborně, takže řešení. Projdeme to ještě jednou. Nejdříve jste psali slovo korále. Postupně jste napsali k o r a l e Máte čárku nad A? Korále. Výborně. Druhým slovem bylo slovo koruna. k o Skontrolujte. Výborně, nic vám tam nechybí. Před posledním slovem je slovo raketa. R, A, K, E, T, A. Taky nic chybějícího, bez vám, daří se vám. A poslední slovo sekera. S, E, K, -e R, A. Také je všechno pořádku. Výborně. Tohle nebylo lehké cvičení, ale vy jste ho zvládli.